23-letá řidička osobního automobilu Audi S7 při průjezdu levotočivou zatáčkou nezvládla řízení, dostala smyk, přejela do protisměru a prorazila svodidla. Následně vjela do lesa, kde narazila do stromu. Poté auto začalo hořet. Celá osádka vozidla byla zraněna. Řidička byla převezena sanitkou do nemocnice. 19-letá spolujezdkyně a 20-letý spolujezdec byl transportován letecky do nemocnic v Brně a v Ostravě.